Jako každý rok se první sobotu v listopadu konalo chebské setkání plastikových modelářů v kulturním centru Svoboda. Letošní ročník byl zaměřen na získání pozornosti dětí a mládeže. Soutěž a setkání plastikových modelářů v Chebu už v minulosti přilákala tvůrce letadélek, autíček a vláčků z širokého okolí i ze zahraničí. Jinak tomu nebylo ani v sobotu 1. listopadu, kdy se konal 14. ročník memoriálu Jiřího Vojty. Je to vlastně modelářská soutěž a výstava na počest a na vzpomínku jednoho ze zakladatelů chebského klubu. Návštěvníci můžou vidět celou škálu modelů od techniky po letadla, figurky, dioráma, klubové výstavy, papírové modely, je tady toho vidění opravdu mnoho. V rámci setkání proběhly workshopy a soutěžilo se o nejhezčí a nejlépe propracovaný model. Aby v očích porotců byl tím nejdokonalejším, musel vypadat jako skutečná předloha. Hodnotí se i sebemenší detail. Na letošní ročník poprvé organizátoři pozvali dva špičkové modeláře. Jedním z nich je Jakub Billinger z Líní, to je Čech. Ten tady předvádí, jak zpracovávat model, jak přerývat povrchy, jak nýtovat letadla. A dále jsme sem pozvali Alexandra Glase, to je Němec z Augsburgu a ten zase naopak předvádí kouzla s pistolí a s barevným povrchem. Dodal, že přijeli i kolegové ze zahraničí. Jsou tady k vidění modeláři z Maďarska a z Německa, například z Lipska, ze Sárska, takže jsme spokojení, protože k nám dorazili kolegové z větších dálek a moc jim děkujeme, že vážili tu cestu k nám. Jako každý koníček i modelářství lze provozovat naplno. Prostě věnovat se tomu na plný úvazek, to znamená jít po všech novinkách, nebo v této modelařině je dáno to, že musí být shodno se vzorem. To znamená, že člověk, když se tomu věnuje, snaží se podchytit všechny tyhle ty, takže už si jenom potom najít cestu k tomu, aby ten model byl shodný se vzorem. Je potřeba nějaká šikovnost, trpělivost. No a potom schází akorát modelářský náčiní. Oni potřebují hlavně skalpel, vteřinový lepidlo, lepidlo na plastik, tmel, šmirgl papír. To jsou všechno relativně dostupné a levné záležitosti. Pak už je teda na modeláři nebo na člověku, jakou si koupí stavebnici a jak ji chce postavit. V případě, že by se poté chtěl přihlásit do nějaké soutěže, musí už počítat s větší investicí. Nářadí to základní a když se někdo chce postavit jednoduchý model, tak zase to tolik nákladný není. Pak už je dražší, když se někdo chce vypravit na nějakou prestižní soutěž třeba nebo na mistrovství republiky, tak tam už je potřeba investovat víc i do doplňků, protože se tam hodnotí víc věcí než jenom jakoby na výstavách. No. Znám kluky, kteří se stali profíky za půl roku, za rok. Opravdu to je o šikovnosti a podle toho, jestli se dokážu adaptovat na nynější požadavky, protože dneska se i hodně hodnotí povrchová úprava a doplňky jako takový. Opravdu záleží hodně na tom, jak se člověk vlastně dokáže žít s tím trendem novým teďka, vlastně, co je v té modelařině. Například pan Nikodém, který se modelářství věnuje 45 let, se může chlubit hned několika oceněními a tituly. Nejvíc si vážím vítězství v Anglii na mistrovství nebo na oficiální mistrovství světa, otevřený mistrovství světa, kde jsem získal dvě medaile, pak závody v Maďarsku, v Rakousku. Akce by se neuskutečnila bez podpory řady sponzorů, kteří do soutěže věnovali také drahé plastikové stavebnice. Ne každý si je prý může dovolit. Modelářský klub stále přibírá nové členy. Pokud vás výstava nadchla a chcete se k tvůrcům připojit, podívejte se na webové stránky, které vidíte v titulku.